Takže čus, vidím tam Urašvera, jmenuji se a tohle už je 12. díl z Roboxu. Tenhle díl lidi jsem si dlouho připravoval a řeknu vám, bude dost speciální, protože jsme na nejhorší lodi, která se potopila asi tehda a tehda, jo. A asi už, když se k ní náhodou do Urašvera, už dobře vidíte, o čem mluvím. Je to hra Titanic. Jestli už vidíte správně název, ano lidi, je to Titanic, nejsmutnější věc, která se potopila v roce tolik a tolik. Jak vidíte už sami, tak už teď nějaké lodě plujou dole. A já jako čestný člověk tady ještě postávám a koukám, co se bude dít dál prostě. A jsem srdečně rád, že umřu jako chlap, než na to, aby jsem odešel jako ženská, která by skočila do vody a plavala by pryč někde. Ale myslím si, že aj tak, když jsem měl plavat někam do pryč, mi to nikdy nepomohlo. Protože když se kouknu na tu krásnou, když se kouknu na tu tmavě modrou hladinu vody, tak není cesty úniku. Proto radši umřu jako chlap, nehli plavat zbytečně. Tam je nějaká lodička, jak blbě se topí, ne, teda otočí. A je to tu. Titanic se potápí. Ale mi to nevadí. Já se budu kouknout sám, jak to vypadá. Nepříjemné zvuky to jsou, ale já to i tak vydržím nějak, protože si myslím, že prostě nějak zdolám to. Zkusím jít tady nahoru po schodech. Slyším elektřinu, jak se tře sama o sebe, že by prostě mohla rupnout něco. Uvidíme. Ale vypadá v pořádku. A když jde něco rupe, tak to vypadá zcela v pořádku ta loď. Zcela v pořádku asi už ne. Můžu tu běhat? Jo, můžu tady běhat, super. Tam není úniku. Tady někdo tak sedí krásně. Jak kdyby se nic nedělo, že takhle, jenom tak koukáte. Tady drží raketu, kdyby měl odplavat na nový rok. Se vůbec říkám, jestli se něco děje vůbec. Možná se nic neděje, ale tam se bohužel nedostanu, škoda. Chtěl jsem si zařídit lodi, prostě, a bohužel to nejde. Tak se nekouknu zpátky tam, co se děje, a možná bude už smrt pro vás.
Zatím se pořád, jak kdyby nic neděje. Já prostě tu loď neopustím. Já tady radši takhle stát a koukat, než aby jsem opustil loď. To je nepříjemný zvuk. Co se tu děje? To se neděje, že ne? No, pomaličku se potápíme. Pokud tady umřu a je to poslední naděje, že jsem tady prostě to natočil, tohle video, tak je to jedna věc, kterou vám chci říct na poslední maslova. Poslední maslova jsou, děkuju za největší velké zhrnutí minulého dílu Robloxu. Bylo tam strašně moc lajků a já vám za to strašně moc děkuju. A jsem strašně moc rád, že se vám moje videa z Robloxu líbí. A to asi bude poslední už slova, které já tady řeknu, takže já se s vámi loučím a já asi utopím se, protože to už je konec asi. Já prostě nebudu moci žít, protože teď už se ta loď potápí a já už prostě věřím, že už to je prostě zbytečné tady se trápit. Koukej, tady je všude voda. Pořád čím dál víc stoupá. Nevím, co tam dělal vůbec. Musím jít na druhou stranu. Kusit. Myslím, že jsem teď udělal dobrou věc, že prostě se tady zachrání na půlku, ale ono pořád je blbost to, že jsem se mohl zachránit, protože když se koukáte sami, tak vidíte prostě, že já umírám, prostě tady není možnost se zachránit nějak. A pokud by byla nějaká ta možnost, tak asi už nebude, protože to už je asi takový můj konec, protože asi se tady na té lodi celkově utopím.
loď, ale to si nebude moci říct. To nejde. To je záchrana minimum. Musím rychle vymyslet klimainu, když se můžu dostat ven. Aby jsem se zachránil a napsal. A napsal tom knihu, že byl jsem jediný přeživší na Titaniku. Ten to vypadá vahy blbě už a to prostě je už tam mohnout, že prostě už to nikdy nebude lepší a prostě se já od toho nedostanu. Koukám sem tak sobě na oči a přemýšlím si, co se pak bude dít, vlastně si já přežiju. A to asi blbost, že jsem přežil. To je největší, protože je to nemožné.
Tohle je asi poslední věta, kterou by se vám mohl říci. To, co se odehrává, je to nejšilnější, co se mohlo stát a nepřeju nikomu, aby se tohle nikomu nikdy stalo, takže já asi vám můžu říci jedině moje s Bohem, protože tohle už se brzy potopí a už brzy nebude asi nikdo, kdo by nahradil Bůhka, jako je Steven Twix. Takže lidi, já si myslím, že pro dnešek asi už tak bude pomalu všechno, bude za chvilku přeletí tady ta voda a já se utopím. Jak vidíte, náš Titanic už skoro na dně a s tím už se nemůžeme zahrát.